Masarykovo náměstí, Jihlava, kandidát KSČM Pavel Kováčik, obležení krásných majoretek. A otázka bude, co uděláme pro tu mládež, pro tu budoucnost, bude dost výživy vůbec? No pak o výživu. Výživa bude, pokud se nám podaří udržet zemědělce. A zejména na Vysočině, pěstování brambor, výrobu mléka a tyhle ty všechny věci. Zemědělec v krajině, to je přece nejlevnější údržbář krajiny. A musí dostat za svoji práci zaplaceno jako každý druhý. Ale co pak, pokud jde o ty mladé, no tak my si myslíme, že prostě v okamžiku, kdy vystudují nebo se vyučí, tak musí mít jakousi podporu, aby se dostali do zaměstnání co nejdříve po absolvování, aby to pracovní místo, které třeba i stát podpoří, lépe podporovat pracovní místo, než dávat podpory nezaměstnanosti a sociální dávky, aby prostě to pracovní místo ty první, řekněme, dva roky bylo tomu mladému člověku k dispozici, aby potom mohl přijít kamkoliv se ucházet o zaměstnání a měl alespoň základní praxi. No a taky si myslíme, že je třeba plně začít více stavět byty, takové, které si mohou dovolit. Na co je obrovský byt, který je příliš drahý a ten člověk jej neutáhne ze svého malého platu. Takže startovací byty, malometrážní byty, byty se státní podporou, obecní výstavba bytů a možná třeba i, nebo zcela určitě třeba i podporu družstevní výstavby, protože to je přece věc, která je osvědčená, od jak živa. Děvčata, líbil se vám program, vy ještě asi volit nebudete, ale až vyrostete? No, tak jako líbil, ale tak uvidí se, až my půjdeme volit. Jo, dobrý. Takže děkujeme Pavlovi Kováčikovi a vidím, že mládež už půjde za komunisty zřejmě. Jste rád? No, tak je třeba, aby nejen mladí lidé, všichni lidé, ti, co se živí prací nebo jsou živí z důchodu, nebo z dávek třeba z mateřské, aby pochopili, že KSČM to s nimi myslí vážně a opravdově a že svoje sliby plní. Díky za rozhovor, nebudu zdržovat, už se těší občané, brzy na viděnou v Praze. Na viděnou, na shledanou.